opakování učiva strana 4 cvičení 7. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte matematické symboly. Větší, menší, rovná se. Mám vypočítat 9 minus 5 a porovnat matematickými symboly s příkladem, s výsledkem příkladu 19 minus 15. To by se mělo rovnat. Já si myslím, že výsledky obou příkladů se rovnají. Já se na to pro jistotu podívám na číselnou osu. Tak, 9 minus 5. Raději s názorním, když to budu potom porovnávat. Takže 9 minus 5. Minus 1, 2, 3, 4, 5. Rovná se 4. 9 minus 5 rovná se 4. A to druhé bylo 19 minus 15. Takže 19 to je až tady a minus 15. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti, bez 10, bez 11, bez 12, bez 13. Bez 14, bez 15 a já jsem také na čtyřce. Takže ano, 9 minus 5 rovná se 4, a 19 minus 15 rovná se také 4. Takže jsem měl pravdu, rovná se. No a když si ty příklady prohlížím, možná, že je všude rovná se. Ale vy máte teďka dvě možnosti. Všude napsat rovná se a nepočítat? Nebo si to poctivě spočítat a přesvědčit se, jestli tam náhodou někde není nějaký chyták? Možná je, možná není. Uvidíte.